Tak jo, je čelovej trailer na novou sezónu. Zatím to je cinematic trailer. Dneska si ho pustíme a trošku rozeberem. Vlastně druhý trailer vyjde až zítra v 9 hodin ráno, kdy už budou servery offline. Zatím jsou ještě online, nevím, jak rychle to vydám. Tak jo, jdem na to. První, co tady vidíme, zatmění měsíce, to je jasný. Já to první pustím jen tak a potom vám k tomu něco řeknu. Že viděli jsme tam první toto, tady samozřejmě zatmění. Když to trochu posuneme, tak vidíme, že to fakt je nejspíš místo Citadely, ale nevidím tam žádný věže a tady ta část mapy neexistuje, tak buď to trošku jakoby změnili, anebo to je to upravili. Jo, to není místo, to je Breakwater Bay. Tady by byla jinak Breakwater Bay vidět. Takže to bude někde jakoby tam a celý tohle místo bude nový, hádám. Vypadá to tak. A nemám vidět kurzor na myši, to je jedno. Tady to jinak byl, tenhle barák byl vidět z líku. Tady to bude nový boss. Jinak ta lebka, co drží v ruce, tak tuhle přesně lebku, nebo ne úplně přesně tuhle, ale hrozně podobnou lebku jsme měli za questy v předminulý sezóně. Nějakým portálem se tam dostává. Je tam, vyšel jakoby z roku 2020, 3.25. Tohle datum jsem ještě nikde neskoušel zadávat, ale mohlo by to být zajímavý. Co to bylo? Nebyla to chapter 2 season 2? Že to dávalo smysl trochu. Jinak v ruce drží něco hrozně podobnému Kinetic Bladeu. Kinetic Katani. Je to extrémně podobný a fakt si myslím si, že by to mohlo být ono. Jo, když se kouknete. Jo, to je fakt buď nějaká nová Kinetic Katana. Vypadá to, že to je jako backblink, jo, ale myslím si, že by to mohl být teaser. Jinak zbraně mají. Tohle vypadá trošku jak jako jedno SMGčko, který je třeba i v GTAčku, nevím, jestli znáte. Tady, když se kouknem, tak to je i ryba zlatá, která šla získat v chapter 2. Šance na ní bylo 1 k 1 000 000, že ji vylovíte. Tady zlaté píly, tohle... A tohle už nevím, to vypadá jak nějaký music disk. A vajíčko? Nevím, no. Jo, tady to je, tady ještě drum gun a Victory Crowna. OK. Tady vypadá, že máme nový skiny z Battle Passu. Bude tam nějaký takovýhle rybák, zajímavý, nabušený rybák. Tadle týpka. Anime. A je vidět ten zakrytý měsíc? Nebo slunce zakrytý? Tohle není zakrytý měsíc, no. Jo, má znak
toho červeného měsíce. Jasně, nejspíš se vrátí tlumená pistolka. Co máme dál? Kamerový systém. Ten nevím, jestli bude ve hře, ale jestli jo, tak to bude zajímavý. Jo, elektromagnetická bomba. Nějaký granát. Nevím, kolik bude dávat damage, to zatím nevypadá, ale rozhodně prostě spálí všechny obvody. Který vypnou lasery, takže asi budete potřebovat tu elektromagnetickou bombu, abyste se semka dostali přes ty lasery. A nebo taky možnost, že to tam prostě budete muset rozstřílet. Tady ta autotureta, tý se reálně bojím, protože tahle autotureta, tak podle toho, jak teďka se ukáže, tak hodně rychle skoupuje. Není tam vidět, že by dávala hedy, což je jediný dobrý, ale jako fakt rychle zaměřuje a střílí. Takže bojím se, že bude trochu až moc OP. Tady je vidět nový beranidlo, který nejspíš bude one-shotovat stavby. Tohle, no to je jenom nějaká sucha. Jasně no. A tady vypadá, že všechny ty předměty, co tam jsou, budete moc brát. I třeba to nový vajíčko a tu fišku. Což bude zajímavý, minimálně. A tady zatím z toho jsou ještě další věci. Tam byl Brutus, nebo mi to jenom přišlo? Yes, a nejspíš, když seberete nějaký ty věci, tak se spustí alarm a projde tam tudy boss. Který nejspíš nebude z něj padat karta jako vždycky, ale bude jako boss až potom, co vezmete ty věci. Nebo minimálně takhle to vypadá. Jo. Nějaký démon, jakoby. S rudým měsícem. Hádám, bude... No tak to by dávalo smysl. Jako upír, rudý měsíc. Nevím. Jo, a tam střelil tím ramgunem. Last risk card. OK. No, vypadá nová sezóna hodně dobře, hlavně tím, že Fortnite ji líkuje. Jako fakt hodně to promuje, takže myslím si, že si sám Fortnite uvědomuje, že tohle může být jako fakt dobrá sezóna, protože ji ukazuje všude. Má líky, vychází více jak obvykle, sice asi nebude zase live event, protože to už by nejspíš bylo oznámený a vidělo se o tom, ale jako vy líky označuje fakt všude a docela dost i předem, takže myslím si, že by to mohla být fakt dobrá sezóna, no. Já se pokusím tohle video zeditovat a vydat co nejrychlejc a zítra bude nový. Bude už nová sezóna, takže jo. Super, těším se na tu novou sezónu, vypadá zatím docela dobře.